Tak, dobrý den, já vás vítám na tomto webináři, ve kterém si ukážeme nové možnosti generátoru zatížení větrem ve SCIA Engineer verzi 22. Mé jméno je Kateřina Štíchová a ve firmě SCIA pracuji na oddělení technické podpory. Ještě předtím, než začneme, tak bych zmínila, jak funguje aplikace GoToWebinar, přes kterou tento webinář probíhá. Mikrofon účastníků je během webináře stlumen, to je z toho důvodu, že tento webinář je nahráván a tato nahrávka bude následně umístěna na náš YouTube kanál SCIA NV, kde si jej budete moci znovu přehrát. Pokud budete mít v průběhu webináře nějaké otázky, tak prosím používejte okno Questions, kam napište svůj dotaz a já vám na něj odpovím buď v průběhu webináře, anebo vám potom po webináři napíšu e-mail. To je ohledně teda organizace. Školení bude trvat, nebo teda školení, webinář bude trvat přibližně 30 minut. A ukážeme si teda možnosti nového zobrazení dat 3D větru, právě v té verzi 22, kdy nově lze zobrazit zóny tlaku a sání, které jsou teda odlišené barevně, potom to ukážu přímo ve SCI. Poté je nově možné zobrazit také hodnoty čistého tlaku VNet a špičku tlaku QVP, kterou na té vaší konstrukci máte. Co se týče zcela nového vývoje, tak tam jsme rozšířili možnosti generátoru 3D větru a nově je možné použít tento generátor větru na konstrukce s otvory, markýzy a také přístřešky. Tak, já se teda rovnou přepnu do SCI a ukážeme si teda vše na jednotlivých modelech, které mám teda připravené. První z těch modelů je takováto jednoduchá rámová konstrukce, na které mám zadány zatěžovací panely, což jsou ty červené plochy, a na ty se teda budeme generovat ten vítr. Jinak pokud tady je třeba někdo, kdo by ten 3D generátor větru vůbec neznal, tak je to v podstatě automat, který vám generuje zatížení větrem na tu vaši konstrukci automaticky podle nějakých parametrů z té normy. Funguje to tak, že byste měli mít tady vlastně v souboru, v tom nastavení projektu, aktivovanou funkcionalitu, klimatické zatížení a potom můžete využít teda ten 3D generátor větru a ten vítr se vám generuje podle vlastností, které máte tady na záložce akce. Tady potom je možnost zvolit podle normy. A přes tady ty tři tečky se dostanete do parametrů, které SCIA Engineer používá právě pro výpočet toho tlaku toho větru na té vaší konstrukci. Řádky, které jsou podbarvené zeleně, tak jsou normově závislé, to znamená vychází z té normy. Můžete si klidně kliknout na jakoukoliv buňku a tady dole se vám zobrazí popis, z které normy a ze kterého článku je tato konkrétní hodnota uvažovaná. Ten generátor větru je teda založený na normě 1991/1-4. Poté tady máte nějaké řádky, které teda podbarvené nejsou. Ty byste teda měli zadávat případně ručně. Je tady nějaká referenční úroveň terénu, což znamená, že vy ten vítr můžete generovat v nějaké výšce té konstrukce. To znamená, nemusíte to generovat po celé výšce, ale jenom třeba od nějaké definované výšky. Je to vztažené ke globálnímu souřadnému systému, tedy od bodu 0,0,0. Pokud byste chtěli například generovat vítr od výšky třeba 1 metru, tak zde dáte jedničku a ten vítr se vám bude generovat od výšky 1 metru vzhledem teda k tomu globálnímu souřadnému systému. Dále tady je třeba šířka konstrukce, to byste měli vždycky zadávat ručně. Pokud máte nějaký obdélníkový průřez typicky a máte tam nějaký kratší a nějaký delší rozměr, tak doporučuji zadávat vždy ten delší rozměr té konstrukce. Tak, já dám teďka teda storno a zavřu si tady to nastavení. Tak, to je teda jenom na takový úvod, kdyby to náhodou někdo neznal. Jinak, když máte teda aktivovanou tu funkcionalitu klimatické zatížení, tak poté si stačí vybrat jakýkoliv 2D prvek nebo v mém případě zatěžovací panel a v jeho vlastnostech si aktivujete tady tuhle vlastnost 3D vítr,
Když to aktivujete, tak se vám na tom vašem prvku objeví takový modrý rámeček s takovou malou modrou šipkou. Ta by teda měla vždy směřovat ven z toho objektu. A když si vlastně tento rámeček vyberu, tak jsou to nějaká data o větru. A tím to vlastně říkáte sci, na které ty plošné prvky chcete ten vítr generovat. Tak, já dám teďka teda generaci toho zatížení, takže půjdu tady do zadávacího panelu, zatížení, klimatické zatížení a dám generování 3D zatížení větrem. Tak, dám tady přidat zatěžovací stavy. Tady potom je nějaké nastavení, které ty zatěžovací stavy se vám budou generovat. Jsou tady nějaké kombinace tlaku a sání. Pro tento můj případ není úplně nutné generovat všechny zatěžovací stavy, takže já tady ponechám pouze 4 zatěžovací stavy. Každá ta fajfka je v podstatě jeden zatěžovací stav, který se vám bude generovat. Takže já teďka nechám 4. A tady potom máte ten směr toho větru. Takže ta nula je to teda staženo ke globálnímu souřadnému systému. Nula je rovnoběžně s globálním souřadným systémem s osou X. 90 je rovnoběžně s globální osou Y, 180 je proti směru osy X toho globálního souřadného systému a 270 je proti globální ose Y. Tak, dám teda OK a takto se mi teda vygenerují nějaké 4 zatěžovací stavy, které se mi naplní tím zatížením větrem. Dám teda OK a dám tady ještě spustit generátor. Tak, výpočet větru byl úspěšně dokončen, dáme OK a tady se mi vlastně vygenerují 4 zatěžovací stavy. Podívám se třeba tady na ten první, 3D vítr 1 pomlčka 0. To je teda, to znamená, že teda ten vítr mi vlastně působí, jak jsem říkala, tak ta nula, je to teda rovnoběžně s tou osou X, takže tlak mám v tomhle případě tady na této straně a na všech ostatních stranách mám potom sání, takže to mám takto vygenerované dobře. Když se podívám na ten druhý zatěžovací stav, tady mám vlastně tu 90, to znamená, že mi ten vítr působí ve směru té globální osy Y, takže vlastně tady v tomhle směru. Takže tlak mám na této stěně a zase na všech ostatních stěnách mám potom sání, takže to mám vygenerované dobře. Jak jsem teda zmínila, tak v té verzi 22 jsme tlak a sání rozlišili barevně, to znamená modré zatížení je tlak a žluté je sání. Takže můžete rychle vizuálně zjistit, jestli se vám ten tlak nebo obecně ten vítr vygeneroval na tu vaši konstrukci správně. Kdybyste chtěli změnit barvy toho tlaku a sání, tak je to možné. A dělá se to tady vlastně v pohledu. Tady máte nastavení barev a čar. A tady máte vlastně nastavení pro tu vaši obrazovku, barvy a čáry. A když si jedete trošku dolů, tak tady potom máte nastavení barvy pro tlak větru a tady potom pro sání. Takže já teďka třeba pro ukázku změním tlak větru na červenou a sání si dáme třeba zelené. Dám OK a takto se mi to změní v tom modelu, takže ještě takto můžete ovlivnit tady toho zobrazení. Já se to teďka vrátím na ty původní hodnoty, takže půjdu zase do těch barev a čar a tady jenom zmáčknu načíst tovární nastavení. A tady si jenom změním teda barvu toho pozadí na bílou. Tak dáme OK, mně se to takhle vrátí. Tak, tohle je nějaké grafické zobrazení a teď co se týče těch hodnot toho generovaného zatížení, takže můžete si to zatížení klidně vybrat. A ve vlastnostech teda vidím, že je to nějaké volné plošné zatížení, které je typu vítr. A vidím tady potom i ty součinitele vnějšího a vnitřního tlaku větru, které byly pro ten výpočet použity. Pokud byste chtěli zkontrolovat nějaké další hodnoty, třeba maximální tlak větru, tak můžete kliknout pravým tlačítkem do toho vašeho modelového prostoru a dáte parametry zobrazení pro všechny entity. Tak, tady potom na té čtvrté záložce zatížení máte v té poslední části nebo v koncové části toho dialogu
možnost nastavit nějaké popisy dat o větru. Když si zatrhnete tady tuto první možnost zobrazit popisy a dáte použít, tak se vám tady vykreslí hodnoty těch oblastí větru na té vaší konstrukci, které tam jsou vlastně uvažovány pro ten výpočet. Můžete také zobrazit hodnoty toho vnitřního tlaku větru nebo součinitele vnitřního tlaku větru, CPI, pro ty jednotlivé povrchy a to stejné potom pro součinitel vnějšího tlaku větru, CPE. To je v podstatě stejné, jako bylo v těch nižších verzích. Nově tady můžete zobrazit také nebo zatrhnout možnost čistý tlak. Takže když dáme obnovit, tak můžete pro ty jednotlivé povrchy vidět hodnoty čistého tlaku VNet a zkontrolovat pro ty jednotlivé oblasti, s čím se počítá. A nebo také tady můžete zobrazit špičku tlaku, což je nějaká hodnota QP a je to maximální hodnota dynamického tlaku větru, který na tom daném povrchu máte. Pokud si odtrhnete všechny tyto možnosti, tak to zobrazení těch nějakých hodnot můžete ovlivnit ještě tady v popisech zatížení. Když si zatrhnete hodnota, tak se vám, a dám teda použít, tak se vám tady zobrazí u těch zatížení právě ty hodnoty toho čistého tlaku VNet přímo u toho generovaného zatížení. Když to odtrhnu, tak tam vlastně žádné hodnoty nikde uvedené nemám. Tak, to je teda co se týče nějakých hodnot, které můžete ve SCI zobrazit. A nyní se teda podíváme, jak se dají na té konstrukci zohlednit při tom generování otvory. Ve starších verzích to zase fungovalo tak, že pokud jste na té konstrukci měli nějaké otvory a spustili jste ten generátor 3D větru, tak vám SCI zobrazila hlášku, že ta konstrukce bude uvažována při tom výpočtu toho větru jako uzavřená, to znamená bez otvoru. Nově tady v té verzi 22 už ty otvory je ale možné zohlednit. Ty otvory mají vliv na výpočet součinitele vnitřního tlaku větru, CPI. Když byste se podívali do normy, tak tam je vysloveně napsáno, že ten součinitel vnitřního tlaku závisí na rozdělení otvorů na plášti. Tak a jak teda ve SCI ty otvory při tom generování větru zohlednit? Jde to v podstatě dvojím způsobem. První z nich je, že vy si můžete ty otvory fyzicky na tu konstrukci zadat, takže já mám teďka tam teda zatěžovací panely, takže půjdu tady do zadávacího panelu a zadám si tam nějaký otvor na tom mém panelu. Takže dám si tady konstrukce, dám si zatěžovací panely. Kdybyste měli klasické 2D prvky desky stěny, tak dáte klasicky otvor 2D prvku. Já dám teďka teda otvor v panelu. Vyberu si ten můj zatěžovací panel, kam ten otvor budu zadávat a dám OK. A oklikám si tady takhle vlastně uzly. Teďka si jenom tady vypnu úchopy, aby se mi to líp zadávalo. Oklikám si 4 body a potvrdím dvakrát escapem. Tady mi to píše nějakou hlášku, to se netýká toho zatížení větrem, ale týká se to zatěžovacího panelu. Mám tam vlastně teďka nastavenou metodu, která úplně neumí roznášet to zatížení z otvory. Musela bych tam potom ve vlastnostech panelu změnit jinou metodu toho výpočtu pro to roznášení, ale to teďka není úplně asi důležité. Tak, zadám si tam ještě jeden otvor na ten stejný panel, dám OK a zase si tady nastavím úchopy. Tentokrát použiju to rozdělení čáry a dám si tady nějaký obdélníkový otvor a tak ho tam třeba ještě udělám nějaké dveře. Tak, mám tam teda zadány dva otvory a jak je teďka zohlednit při tom generování větru, takže vyberete si ten váš panel a v datech o větru tady potom máte možnost zatrhnout otvory. Když si to zatrhnu, tak tady se vám objeví další možnost, plocha otvorů. Takže i v případě, že tam takto zadáváte fyzicky otvory, tak musíte vždy ručně napsat plochu těch otvorů. Bohužel zatím to SCIA neumí počítat automaticky z těch otvorů, které tam máte zadány, takže musíte ručně napsat hodnotu těch otvorů. A poté tady máte ještě možnost nastavit, jestli ta strana, kde vám foukáte ten vítr, bude dominantní nebo je takzvaně rozhodující.
To, jestli ta strana je dominantní nebo ne, tak to je potom popsáno přímo v eurokódu, takže tam byste potom našli definici, kdy ta strana je dominantní a kdy ne. Tak, druhým způsobem, jak ty otvory zadat, je, že můžete si vybrat ten panel, kde ty otvory zadány nemáte. Půjdete do dat od větru, zase zatrhnete otvory a můžete tady přímo ručně napsat plochu toho otvoru, případně zatrhnout nebo nezatrhnout tady tu dominantní stranu. Takže ty otvory tam není nutné zadávat fyzicky, ale můžete napsat jenom tady plochu otvoru a ty otvory tam budou zohledněny. Takže to je taková druhá možnost. Tak, když dám teďka zpátky v tom zatížení, dám zase generovat, musím teďka teda přegenerovat ten vítr, protože jsem tam zadala ty otvory. Tam z té klimatické zatížení dám generovat zatížení větrem, spustíme generátor, potvrdíme a teďka teda vidím, že ten vítr už je tam vygenerovaný jinak. Je to právě tím, že jsem tam zadala ty otvory. Takže teďka se teda díváme na ten vítr. Tohle je teda ve směru, takže teďka mám vlastně tlak vlastně z této strany, ve směru té globální osy X a teďka ve směru té osy Y to vypadá potom takto. Takže to je teda z hlediska otvorů. Takové nové vylepšení. Kdyby vás zajímalo obecně něco více o tom 3D generátoru větru, tak bych vám doporučila, abyste navštívili naše stránky help.scia.net, kde je to vlastně celé detailněji popsáno i s příklady. Jak se na tu stránku help.scia.net můžete dostat, tak můžete jít tady klidně přímo z prostředí SCI, můžete jít tady na nápovědu, dáte tady vyhledat v nápovědě. Otevře se vám takováto naše stránka scia.net a tady v podstatě stačí sjet trochu dolů a tady máte možnost zobrazit si nějaký online help. Když si na to kliknu, tak se právě dostanete na tu naši stránku help.scia.net. Pokud vás zajímá ten 3D vítr, tak stačí tady do vyhledávače napsat 3D wind, dát vyhledat a stačí kliknout na první odkaz, který vám tady vyjede. A tady vlevo už vidíte, že tady máte jednotlivá témata, která se týkají toho 3D větru. Jsou tady teda nějaká obecná nastavení a tady právě potom máte třeba openings, to jsou ty otvory, které jsme se teďka ukazovali. Je tady teda vysvětlené, jak se ten součinitel CPI počítá v případě, že tam ty otvory máte zadané. Mohou vám nastat takové tři příklady, nebo tři případy. Tady mám vlastně to Ačko, to je případ, kdy na té konstrukci otvory zadané nemáte. Tohle vlastně bylo aplikované ve všech v těch starších verzích. V případě, že tam otvory nemáte, tak SCIA vychází tady z této kapitoly, z této normy a tam vlastně uvažuje ty součinitelé CPI. Ty součinitele CPI potom můžete vidět přímo při té, když si nastavujete, které ty zatěžovací stavy se vám budou generovat a můžete je případně změnit. Takže to je jeden případ, když tam ty otvory nemáte. Potom je tady druhý případ, to je to Bčko, kdy na té konstrukci máte ty otvory definované, ale ten povrch není nastavený jako dominantní. To znamená, že třeba tento případ otvory tam mám, ale tady v datech o větru mám deaktivovanou tady tuhle možnost dominantní strana. Tady potom vidíme, že ten součinitel CPI už počítá nějak jinak. Počítá se tady podle té kapitoly, zase podle této normy. Vidíme, že tam vstupuje nějaký součinitel mi, což je v podstatě poměr těch otvorů, které na té konstrukci máte. Vidím teda, že v tom čitateli je tady součet otvorů nebo součet plochy otvorů, kde je součinitel CPE negativní, to znamená tam, kde je sání, anebo tam, kde je nulový, lomeno celková plocha otvorů, které na té konstrukci máte. Když tady tento součinitel si vypočítáte, tak v té normě potom je takovýto graf, kde právě na té vodorovné ose máte ten součinitel mi
A tady potom odečítáte nebo můžete interpolovat mezi těmito dvěma křivkami. A ty závisí na tom, jak vysokou máte tu vaši konstrukci a jak širokou. Takže H je výška konstrukce a D je potom šířka. No a potom tady vlastně na té svislé ose odečtete právě tu hodnotu toho součinitele CPI, která bude použitá pro ten výpočet. Je tady potom takový jednoduchý příklad, kde je ukázáno právě, jak se ten součinitel CPI počítá vlastně tady v tomto případě, takže doporučuji, pokud vám to třeba není jasné, tak se tady vlastně na ten help 3D wind, wind openings, případ B podívat. Ještě tam může být také třetí případ, kdy na té konstrukci ty otvory zadané máte, ale právě v nastavení toho 2D prvku nebo u mě zatěžovacího panelu máte zatrženou tu možnost dominantní, to znamená tohle máte zatržené, že to je aktivní. To je zase třetí případ a v tom případě zase je uvažováno nastavení podle této normy a podle tohoto článku. Je to tam přesně definované, jak se ten součinitel CPI má určit. Takže tam byste to potom našli. Takže to je ještě ten třetí příklad a zase tady potom máte i vysvětlené nebo nějaký takový jednoduchý názorný příklad, na kterém to určitě pochopíte. Tak, to je teda co se týče uvažování otvorů. A nyní se můžeme podívat na další vylepšení a to teda, že můžete ten generátor větru použít i na markízy. Tak, já se zase přepnu do SCI a mám tady takový zase poměrně jednoduchý rámový model, kde mám takto zadanou markízu. Takže je to taková malá střížka, nějaká markíza. A pokud chci generovat zatížení větrem na tuto markízu, tak si zase vyberu ten můj 2D prvek a vyberu si tady v jeho vlastnostech 3D vítr. A v datech o větru tady nastavím typ na markízy. To je v podstatě celé, co musíte udělat a poté už zase můžete dát generovat zatížení větrem. Tak, když se podíváme na ty zatěžovací stavy, tak vidím, že se mi to zatížení na tu markízu vygenerovalo. Kdybyste si chtěli zkontrolovat ty oblasti toho větru, tak si stačí vybrat data o větru na té markíze a tady potom máte editovat zóny a můžete zkontrolovat, jestli se vám vygenerovaly dobře. Ještě bych tady zmínila, podle čeho se ten výpočet na těch markízách uvažuje. Mám to tady zase v té prezentaci. Takže v případě, že teda používáte například slovenský anebo český národní dodatek normy, tak v těchto dodatcích není uvedeno, není tam vlastně vůbec uvedeno, jak se má to zatížení na markízách uvažovat. Je to uvedeno pouze v německém národním dodatku, potom tady v tomhle francouzském dokumentu anebo v britském dokumentu. Pokud tedy používáte německý národní dodatek, francouzský národní dodatek nebo britský národní dodatek, tak se vám ten vítr na ty markízy počítá tady z těchto literatur. Pokud si ale zvolíte například ten český nebo slovenský národní dodatek, tak se vám ten vítr automaticky počítá podle německého národního dodatku, protože, jak jsem říkala, tak v tom českém, slovenském nebo v těch jiných dodatcích vůbec není uvedené, jak ten vítr na ty markízy uvažovat. Takže z toho důvodu potom automaticky uvažujeme německý národní dodatek. Samozřejmě, pokud byste nechtěli generovat to zatížení větrem na ty markízy podle německého národního dodatku, tak klidně můžete si třeba úplně zrušit tady ty data o větru na tom vašem prvku a zadat si tam nějaké ruční zatížení, nebo si nějak můžete editovat tady ty zóny toho větru. Takže tak to by se to třeba dalo vypnout, ale důležité teda je, že se vám to generuje všechno v případě nějakého jiného dodatku než tady těch tří, potom podle toho německého dodatku. Tak, to je teda ještě k těm markízám. A teďka přejdeme k poslední, nebo v takové poslední ukázce, a to je právě generace větrů na přístřešky. Tak, já tady mám jenom takový výňatek z normy, co to ten přístřešek vlastně je.
Je to střecha stavební konstrukce, která nemá trvalé stěny, jako jsou střechy benzínových stanic holandské stodoly a tak dále. U toho přístřešku je také nějaký součinitel fee, což je součinitel překážek, který vám říká, jak je vítr schopen projít pod přístřeškem. To znamená, tady na tom obrázku vidíme, že pokud pod tím přístřeškem mám naskládaný nějaký materiál, tak tam ten vítr neprojde a ten součinitel phi je potom 1. Když pod tím přístřeškem nic nemám, tak ten vítr tam může volně procházet a ten součinitel phi potom bude 0. Tento součinitel potom jde také mimochodem nastavit ve sci. Ukážu potom přímo na tom modelu. Pro ty přístřešky záleží teda, jaký tvar máte, ale měli byste si vždycky teda tam definovat nějaké ty zóny nebo oblasti toho větru a pro ty potom stanovit ty součinitele tlaku větru. Dříve to zase fungovalo tak, že vy jste si museli definovat tady tyhle zóny ve sci ručně. To znamená, ručně jste si tam museli zadat ty jednotlivé oblasti pro jednotlivé směry a nastavit ručně tady ty součinitele. Ale tady v té verzi 22 už je možné tuto oblast generovat automaticky s CIO, takže už to nemusíte nastavovat ručně. Tak, ukážu to tady na tom modelu 2, který tady mám. Mám tady takový přístřešek, který vypadá teda takto. Tak, a když bych teďka chtěla generovat automaticky ty oblasti toho větru a ten vítr, tak zase si stačí jenom vybrat ty panely nebo nějaké 2D prvky, záleží, co tam máte, a ve vlastnostech vybrat tady možnost 3D větru. A poté zase v datech o větru, což jsou ty modré rámečky a modré šipky, tak tady si potom nastavíte typ na klenba. Bohužel tady je teda špatný překlad z angličtiny do češtiny, mělo by tady být samozřejmě přístřešek, ale je tady klenba. To teda opravíme, takže za to se omlouváme, ale teďka je to teda pod klenbou, kdybyste to hledali. A tady se potom zvolíte typ toho přístřešku, takže jestli je plochý, jestli to je pultová střecha nebo sedlová. Takže já mám teďka sedlová, vychází to zase z té normy. A tady potom právě máte možnost zadat i toho poměru za zablokování, což je teda to fíčko. To je, jak jsem říkala, tady z té prezentace. Je to vlastně ten součinitel překážek. Takže můžete tam ručně zadat. Potom v té normě je i uvedeno, jak ten součinitel máte určit. Tak a když to mám takto zadáno, tak stačí dát zase jenom generovat zatížení větrem. Tak, já dám teď jenom spustit generátor, OK. A podíváme se teda na ty jednotlivé zatěžovací stavy. Takže takto vidím, že se mi tam ten vítr vygeneroval. Když by si chtěla zkontrolovat ty oblasti toho větru, tak stačí dát pravé tlačítko myši, parametry zobrazení pro všechny entity. A tady na té čtvrté záložce dát zobrazit popisy. A dám teda nějaký pohled z půdorysu, tak tady potom vidím, že mám oblasti C, tady mám Bčka, tady mám Ačko a tady mám potom Dčka, takže vlastně je to stejné, jako je v té normě. Teď to ukážu v té prezentaci. Tady. Takže nemusíte tady tyhle oblasti zadávat už ručně. Kdybyste si náhodou chtěli zkontrolovat, jestli ty oblasti jsou tam vygenerované správně, tak stačí si vybrat zase ty data o větru. Takže tu modrou šipečku třeba a tady potom ve vlastnostech datech o větru máte možnost editovat zóny a tady vidíte ty jednotlivé oblasti a ty jednotlivé součinitele. Dříve to teda fungovalo, takže jste si dávali tady ten ruční návrh a tady pro ty jednotlivé směry jste si to definovali tu geometrii ručně. Tak to už teda teďka není potřeba. Ještě obecně, jak teda funguje ten generátor zatížení větru, tak v podstatě, když si tu konstrukci změníte, tak já třeba tady nastavím pro ty krajní prvky jinou zitovou souřadnici, dám si třeba 2,5, tak vidím, že se mi ta konstrukce takto změnila. A co teď s tím zatížením? Tak stačí dát jenom v zadávacím panelu znovu generovat to zatížení větrem. Dám tady jenom spustit generátor, dáte OK
a to zatížení se vám takto přegeneruje, takže není potřeba to zatížení nějak mazat a nastavovat a zadávat znovu. Takže stačí dát pouze zgenerovat to zatížení, které tam už máte. Tak, to je teda k těm přístřižkům. Zase, kdyby vás zajímalo více, tak doporučuji tady podívat se na ten help. Tady potom máte 3D Vint Canopy, kde to máte potom vysvětlené, jak se to tam vlastně uvažuje a neuvažuje. Tak, mám tady ještě úplně poslední příklad, který bych vám chtěla ukázat. Týká se to teda ještě vyhodnocování těch hodnot toho tlaku větru, který na té konstrukci máte. Já tady mám takovýto dům, na kterém už ten vítr mám vygenerovaný, takže já se ho teďka jenom takhle skryju. A další způsob, jak můžete kontrolovat tlak větru na těch vašich prvcích, na tom vašem modelu, tak můžete využít tady novou, nebo takovou relativně novou funkci ve výsledcích plošná zatížení. Úplně poslední příkaz, plošná zatížení. Tady si potom vyberete typ výběru, já dám teďka třeba vše, a vyberu si tady nějaký ten zatěžovací stav toho větru, třeba ten první. A tady si potom vybíráte hodnoty tlaku větru, které chcete zobrazit, tak já dám třeba teďka QZ a dám obnovit. A tak to vidíte, že graficky lze zobrazit i ten tlak větru vlastně takto nějakým dalším způsobem. Takže podle barvy tady potom zjistíte, kde máte jaký tlak toho větru v kilonewtonech na metr čtvereční. Tady vidím, že mám třeba nějakou oranžovou hodnotu a vidím, že to je teda nějaká hodnota kolem dvojky. Kdybych chtěla vědět přesnou hodnotu, tak si stačí vybrat ten daný prvek, nastavit si typ výběru aktuální a dáte obnovit a takhle se vám zobrazí přesná hodnota toho tlaku větru. Takže tady vidím, že mám červenou, tak ta hodnota tlaku větru tady je 1,64 kN na metr čtvereční. Tak, je to takový další typ té legendy. Nebo toho grafického zobrazení. Tak já tady ještě vyberu více těch stěn. Dám obnovit. V případě, že tady máte těch hodnot, tady těchto méně než 20, tak se vám zobrazuje tento typ legendy. Kdybyste těch hodnot měli více než 20, tak se vám potom zobrazuje taková ta spojitá legenda, kde už to není tak přehledné. Takže tak to potom ještě můžete zobrazovat ty tlaky větru na té vaší konstrukci. Samozřejmě ty hodnoty můžete zobrazovat i v tabulce, takže můžete si dát náhled reportu. A tady potom máte tabulku, teďka tady mám teda vybrané nějaké prvky, na jakém prvku mám jaké zatížení toho větru. Tabulku samozřejmě můžete dát do engineering reportu a použít pro výstup stejně jako ty obrázky. Tak, to by bylo ode mě úplně všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u nějakého dalšího webináře a nebo školení.